Čtvrteční rozhodnutí ústavního soudu neznamená jen, že volby do sněmovny určitě nebudou v říjnu, ale možná i to, že se budou konat až v řádném termínu, tedy v červnu příštího roku. Speciální předvolební otázky zatím pokračují, tentokrát v Ústeckém kraji. Na pódiu přivítáme šéfa sociálních demokratů Jiřího Paroubka, místopředsedu ODS Petra Gandaloviče a další lídry kandidátek politických stran. Dívejte se v úterý od 21.35 na Dvojku nebo na 24.